pokud chcete mít ksečka, tak hlavní věc, co musíte mít, hlavně toho ksečka, to já říkám, mějte ksečka a ještě mějte kolečko a mějte lahvičku s vodou. Tady my máme krmení, krmíme ho z ruky a tady pro něj to boudička, jo, boudička. A jdu se kouknout, mám pro něj ještě něco, ale udělíte mu takový větší akvárko a on by vám mohl utíct, kdybyste tam neměli knížku. Knížku tam dejte. Je jedno jakou. Je jedno. Ale tak... Čau, čau.